Děkuji moc, že jste přišli. Já jsem Kirill Ran ze SimpleTex a ze SimpleDAO a dneska bych se chtěl pobavit o tom, jak spustit kryptoprojekt. Je to právní čina, ale je to taková ta praktická právní čina, to znamená, nebudem jít moc do detailů, spíš co vás má zajímat z biznisové stránky věci, když budete spouštět něco na kryptu. Na konci bude prostor pro dotazy, případně můžete dávat dotazy přes QR kód, přes Slido. Takový rychlý průlet tím, na co se můžete připravit, co budete řešit, když budete dělat něco v kryptu. No, obecně, co je potřeba říct, co vlastně znamená spustit kryptoprojekt, protože na kryptu se toho dá dělat hrozně moc. V zásadě, když bych to měl nějak zaškatulkovat, tak to jsou čtyři věci. Jsou to nějaký investiční fondy, nějaký biznis spojený s tím, že beru někde kapitál a někam ho umisťuji. Potom to jsou cokoliv, co má tokenomiku, kde vydávám nějaké svoje tokeny a buď je nějak distribuju, případně kde vytvářím nějaký ekosystém s tím tokenem spojený. Potom je to DAO, což je taková samostatná věc, kde je vůbec regulatorní vákuum. No a nakonec klasický biznisy, klasický provideri, směnárny, custody, burzy, cokoliv, co prostě nějakým způsobem obsluhuje, ať už biznis nebo retail, v tom, že to dělá nějakou bránu do krypta. To jsou asi čtyři základní typy projektů a potom v závislosti od toho projektu budu vždycky řešit jednotlivou část víc a nějaká část mě trápit nebude. Pokud budu mít investiční fond nebo nějaký alternativní investiční fond, tak budu řešit hodně regulatoriku, budu řešit, jak nasbírat kapitál, to znamená, že tam mě budou typicky zajímat regulátora daně. Když budu řešit DAO, tak tam budu typicky řešit strukturu, to znamená, tam velmi těžko to udělám právně správně a legálně, takže tam budu vymýšlet, jak nějakým způsobem mitigovat rizika, jak se vypořádat s tím, že je to něco, co nemá správné řešení a správnou odpověď. Když budu dělat směnárnu, tak mě bude zajímat zase AML-ko, takže vždycky to záleží od typu projektu. Když bych to měl nějakým způsobem naškatulkovat, tak ty věci, co řešit, tak se dá shrnout do pár základních bodů. První, co vás zajímá, protože je to biznis jako každý jiný, potřebujete ten biznis nějakým způsobem nastrukturovat, aby vám to fungovalo. To znamená, aby to, kde generujete nějaký surplus, kde generujete prostě peníze, tak aby vám to dávalo smysl a hlavně, abyste kontrolovali rizika, který v tom biznisu děláte. To znamená, že u krypta bych řekl, že pokud se nejedná o nějakou jednoduchou směnárnu nebo jednoduchou nějakou lokální burzu, tak struktura biznisu je jedna z nejdůležitějších věcí. Co myslím strukturou biznisu, tak typicky je to struktura společností. Velmi, velmi často, když budete dělat třeba nějaký projekt s tokenomikou, tak vám nebude stačit jedna společnost, protože se pak dostaneme dál, třeba už jenom kvůli bankám budete potřebovat ty společnosti, jich vytvořit víc s tím, že to nastrukturujete, aby ty vztahy fungovaly. Se pobavíme víc do detailu potom. Další podstatná věc, co bude, tak je regulace, což typicky je nějaká regulace takového toho klasického finančnictví, kapitálových trhů, nějakého raisingu peněz od retailu a podobně. Tam to budete zase řešit v souvislosti s strukturou, to znamená buď jak být compliant, jak to mít správně tady lokálně, případně jak se přesunout někde, kde ty pravidla jsou trošku jiný. Potom významný faktor, co vám ovlivní biznis, je bankovní účet, o tom se pobavíme potom dál. Daně, taková klasika, protože ten stát si velmi často bere daně hned na začátku, takže jak to nastrukturovat, aby celý biznis vám neskončil ještě dřív, než začnete, tím, že vám tam někde skočí DPHčko do prodeje tokenu a prostě jste hned 21% mínus, ještě jste ani nezačali. No a potom jak nastavit celkově rizika podnikání, protože vzhledem ty rizika, jak fungují v kryptu, tak čím
míň právní jistoty, což v kryptu jí moc nemáte, tak tím větší riziko s tím je spojený. To znamená, že není to moc na hlas. Dobrý. To znamená, že vy v rámci toho, co souvisí se strukturou, potřebujete to riziko kontrolovat a typicky ho potřebujete přesouvat na někoho jiného. U rizik je potřeba říct takový úplný základ. Právo funguje tak, že právně jedná buď fyzická osoba nebo právnická osoba, a pokud děláte cokoliv v kryptu, co je jiný než nějaká správa vlastního majetku nebo nějaký hodl, tak typicky to budete dělat na nějakou právnickou osobu. To je úplně ten základní úroveň toho, jak strukturujete riziko, že ho přesouváte na jinou osobu. To znamená, pokud něco bude regulatorně špatně, tak to udělá právnická osoba. Takže tohle je něco jako must have, když budete dělat nějaký DAO nebo něco, tak tam potřebujete strčit nějakou entitu, která nejste vy jako fyzická osoba, ať se to pak po vás nesveze. Super. První věc, taková větší kategorie, daně účetnictví, tam si potřebujete odpovědět na několik základních otázek. Jestli jsem vůbec schopen danit, to znamená, že dejme tomu, pokud bych měl nějaký algo trading v Čechách s velkým množstvím arbitráží, využitím 50 burz a točil bych tam miliony transakcí, tak je otázka, jestli jsem to vůbec schopný o tom nějak tady účtovat, jestli seženu vůbec někoho, kdo mě o tom bude účtovat, a jestli náhodou není jednodušší zase se podívat někam za hranice, kde třeba nebudu muset účetnictví vést nebo ho někdo nebude kontrolovat. Takže u těch daní je tam praktická otázka, jestli vůbec jsem to schopný udělat správně, jo, když budu dělat zakládat prostě na Uniswapu prostě nějaký pár, tak jak jsem vůbec schopný určovat, kdy mám zdanit, kdy vzniká daňová událost, jestli mě ty transakční náklady s tím spojený nepožerou, případně když bych měl nějaký větší fond, tak jestli seženu vůbec tady nějakého depozitáře, což asi ne, když se to bude týkat krypta. Druhá otázka, nebo s tím související, je, jestli vůbec chci danit, protože když budu prodávat token, například v Čechách, tak velmi často skočím do toho, že z toho prodeje mám i hned odvést peníze. Takže já třeba financuju svůj projekt tím, že prodávám token a hned na začátku prostě jsem 19% mínus, pokud to nenastrukturuju správně, takže tam velmi často je ta otázka, chci to danit, nebo to zase s nějakou mírou větší rizika odleju někam jinam, kde ty věci fungují jinak, například do offshoreu, s tím, že počítám s tím, že to je příjem té offshore společnosti a udržím rezidenturu, takže tohle je taky typická otázka, jo, ten biznis může skončit dost jednoduše hnedka na začátku. Pak klasika, jestli vůbec budu používat offshorky, nebo jestli půjdu jenom domácí společnosti, tam to souvisí hlavně s daněma a hlavně s regulatorikou. U těch offshore společností je problém v tom, není to až tak drahý, když to neuděláte dobře, takže jako založit offshoreku není drahý, tam je problém spíš v tom, že vy velmi často neudržíte daňovou rezidenturu, to znamená, že je to hra na to, že ten offshore bude fungovat, dokud bude fungovat, a jakmile to někdo zkontroluje, tak neudržíte rezidenturu někde na Kajmanech, protože jste tam nikdy nebyli a nikdo tam nikdy nebyl a nominý prostě není schopný spolupracovat. Takže tam u offshoreu je to otázka toho, jak robustně tu pozici vytvoříte, že skutečné vedení společnosti je někde na tom offshoreu. Super. Další otázkou je bankovní účet. To už jsme řešili včera na panelu, ty bankovní účty pro kryptobiznis jsou v Čechách pain. Je to prostě něco, co buď vyhaluzíte a na chvíli vám to otevřou, nebo vůbec. Takže tam u těch biznisů je otázka hnedka na začátku, jestli vůbec účet potřebuju, protože dost právních biznisů, dost biznisů v kryptu
už se dá nastrukturovat tak, že já vlastně ani ten fiat účet na většinu toho biznisu nepotřebuju, protože jsem schopný realizovat peníze v kryptu, protože jsem schopný platit svoje dodavatele v kryptu, takže jsem třeba schopný se překlopit do stablecoinu. Tam to většinou platí, že čím víc je to DeFi, tím méně potřebuju bankovní účet. Pokud budete dělat směnárnu, tak tam se tomu nevyhnete. Takže odpovědět si na otázku, jestli potřebuju bankovní účet a co bych mohl udělat pro to, aby ho nemusel mít, protože pokud ho nebudu muset mít, tak je to úplně jiný, jako jiná složitost toho podnikání. No a potom, co můžu udělat pro to, abych ten bankovní účet získal. Dost často to funguje tak, že vy prostě, když budete mít společnost, která vydává tokeny, tak na to vám ta banka prostě účet neotevře, doptají se vás a řeknou naschle. To znamená, že často je to struktura vytvořená tak, že mám nějakou společnost, která se skriptem vůbec nepotká, vůbec nikde nezmiňuju, že je to nějaký kryptobiznis. A jediný co, tak dělá nějaký vývoj, to znamená, do té společnosti koncentruju takový to klasický podnikání, placení lidí, nějaký prostory, kancly, prostě tohle všechno tam skoncentruju a potom mám nějakou takovou joulou krypto část svého biznesu, kde už vydávám tokeny, kde prostě nepotřebuju fiat účet, kde prostě jsem v kryptu, takže dost často se to řeší tím, že se vytvoří struktura, která je prostě taková rozpolcená krypto a nekrypto část. Další podstatná věc, od které se to, jak to bude právně vypadat, odvíjí, jak budou ten projekt financovat. Samozřejmě nejjednodušší jako všechno je, když budu svůj projekt financovat svými penězi. Tam není moc co řešit a nevytváříte žádné problémy. Dejme tomu taková prostřední cesta je, když si beru peníze od nějakého VC fondu. Ty VC fondy v kryptu jsou o dost přístupnější než klasický VC fondy. To znamená, že jestli klasickému VC fondu trvá prostě DDčko nějakou dobu a je to nějaká právní činnost, je to už nějaký takový jako relativně formalizovaný postup, získávají equity, potřebují být zapsaný, tak ty VC fondy, co dělají kryptoinvestice, tak jsou v tom jako mnohem víc punkovější, dost často se investuje na základě takzvaných saftů, to znamená, že mám Simple Future Token Agreement, v podstatě je to papír, který má zhruba 3 až 20 stran a říká vám, že zatím žádný token nemám, ale v budoucnu ho budu mít a prodávám ho s 20% slevou, tak mě prosím pošlete $1,000,000. Jo. Hodně jsem to zjednodušil, ale zhruba na základě něčeho takového se investuje. Pokud máte už nějaký brand, tak minimálně v bullrunu se dají vybírat docela v pohodě zisky. Takže VC je nějaká vyšší míra složitosti, není to až tak hrozný. No a potom, co je největší pain, je, když se dostanete do toho, že vybíráte peníze od veřejnosti, to platí obecně. A čím víc té veřejnosti máte, to znamená, čím víc lidí máte a čím víc jsou ty lidi retailoví, tím víc máte problémů. Jedna věc je potom, jestli vybírám, to je zase složitost biznisu, jestli vybírám krypto, tak sám si můžu dovolit nějakou větší míru agrese, nebejt úplně compliant a prostě pošlete na tuhle adresu, dostanete za to token, nebudu vás identifikovat, to se prostě děje, to je realita. A pokud budu vybírat v Čechách od retail investorů fiat, tak už jsem prostě úplně někde jinde a musím to řešit v mnohem větším detailu, protože prostě kolektuju peníze od veřejnosti, která není klasifikovanými investory a to je něco, co regulátora triggeruje, protože jestli ta logika je jednoduchá, jestli pár milionářů přijde o pár milionů, tak to není taková bolest. Jestli 100 000 lidí přijde o 10 000 korun každý, tak to je velká bolest, protože to prostě vysere hodně voličů, takže tam to řeší regulátor agresivněji.
Potom klasika AML-ko, jestli potřebuju identifikovat svoje uživatele. Tam je to super odvislý od biznesu. Pokud budu dělat nějaký DAO, tak tam prostě tohle většinou řešit nebudu. Jako jsou nějaký už teďka struktury, které jsou takový polo DAO, že nějaká část je DAO, nějaká část už se překlápí do klasického biznesu, ale čím víc budu v DeFi, tím méně to budu řešit. Pokud budu dělat v Čechách směnárnu, tak to prostě musím řešit hodně důsledně, protože to souvisí s tím, jestli mě banka otevře účet a jestli si ho udržím, takže tam je to dost podstatný. Takže čím víc jsem DeFi, tím méně AML, čím víc jsem centralizovaný a nějaký podobný klasickému biznesu, případně když raisuju nějak klasickou cestou peníze od retailu, tak prostě AML-ko budu muset řešit. No, a to souvisí s otázkou decentralizace. Tam úplně ten největší pohled toho je, jestli vůbec existuje decentralizovaný projekt, protože vždycky dojdete na někoho, kdo ho spustil, vždycky dojdete na někoho, kdo deploynul, vždycky dojdete na nějaký tým, co za tím stojí, takže pokud se bavíme o decentralizaci, tak ta jako skutečná decentralizace může být ve chvíli, kdy jste schopný si zajistit 100% anonymitu. V opačném případě ten stát funguje super jednoduše. Já jako stát nebo jako regulátor jsem schopný jednat se dvěma typy subjektů, s fyzickou osobou, s právnickou osobou. Nejsem schopný jednat s DAO, nejsem schopný jednat s kusem softwaru, ani to není jako v mý etatistický hlavě jako možný, takže pokud já budu chtít zasáhnout do nějakého projektu, tak to je zhruba ta vidlička, kam já půjdu a kam se budu dívat. Proto je za mě docela dost podstatný a prostě je to i realita toho, jak to funguje, že většina DAO má nějakou svoji foundation, většina projektů být decentralizovaných, tak má nějakou entitu do toho strčenou. Myslím si, že jeden důvod, co tam dává smysl, proč to udělat, je právě to, abych já to přesunul ze sebe jako z fyzické osoby nebo ze skupiny fyzických osob na nějakou entitu, kterou když potřebuji mít nějaký vztah závazkový nebo když potřebuji s někým interagovat, tak prostě abych tam někoho měl. Takže to je dost podstatný bod na zamyšlení, že i když budu dělat něco v DeFi, tak dost často je fajn mít nějaký takový hromosvod v podobě nějaké společnosti, alespoň jako ve formálním smyslu, že jí ta mama, která vystupuje, že za tím projektem stojí, nebo nějaký foundation. Co je ještě podstatný, a to je jako podle mě otázka, která bude muset být dost intenzivně řešena v dalších letech, je, když mám DeFi, nějaký projekt, třeba dejme tomu MakerDAO je hezká ukázka a já si půjčím od MakerDAO, tak od koho jsem si půjčil, jo. Zase ten náš systém neumí interagovat s ničím jiným než fyzická nebo právnická osoba, takže já si prostě nemůžu půjčit od kusu softwaru. Pokud tvrdím, že je to půjčka, tak je to nějaký závazkový právní vztah, takže tam bych měl mít nějakou protistranu. Žádnou protistranu tam nemám a buď budu muset doklouzat na to, že jsem si teda půjčil od nějaký DAO Foundation, nebo riskuju to, že bude ten úředník nebo nějaký státní pracovník na druhé straně kreativní a posoudí to jako cokoliv jiného, co nevím co, jo. A to je něco, co je potřeba vyřešit, protože těch půjček, těch různých jakoby decentralizovaných finančních produktů je čím dál víc, ale nemám tam protistranu. Takže to bude docela zajímavá otázka.
To se pojí s tím bodem přičítatelnosti, prostě když máte nějaké právní jednání, tak na konci ten, dejme tomu, finančák někomu prostě přičte. My jsme třeba řešili docela zajímavý case, kde aby se klient vyhnul EETčku, tak si prostě zakládal spolky. Ten spolek fungoval vždycky rok, dostal pokutu, zrušil se, založil se nový spolek a takhle se to točilo znova. Skončilo to na tom, že ten finančák prostě zagresivnil a nasázel pokutu fyzické osobě a tvářil se, že okay, hele, ten spolek to je jenom jako formální schránka, my to přičítáme tobě, protože ty přestupky pácháš ty, takže půjdeme po tobě jako po fyzické osobě. To je ekologicky asi jedna z mála věcí, co tomu regulátorovi zbyde, takže ta přičítatelnost je hodně, hodně podstatná. No a potom anonymita. Pokud chcete fakt mít něco v DeFi, tak prostě na vás nesmí být vidět, jinak vám přičtou případný problém, protože budete jediná ta entita v celém chainu, která nějak vystupuje. Super. Teďka si zkusíme jenom takovou myšlenkovou hru, nějakou case study, nějakého projektu, dejme tomu, že mám projekt na nějakou datovou analytiku na blockchainu, využívají to kryptáci, tak budu chtít do toho zapojit nějakou tokenomiku, abych nějak incentivizoval využití toho softwaru a zároveň bych z toho vydělal třeba víc peněz. Peníze budu získávat od venture kapitálu a potom mám v plánu vydávat tokeny. Jo, takový, je to prostě blízký tomu, co se děje, je to určitě nějaký reálný případ, co se někdy stal. A teď jsou ty otázky, co budeme muset řešit. V zásadě vždycky to začíná u biznisových otázek. Nemyslím si, že je dobrý začínat u právních nebo daňových, protože pak ten biznis nepostavíte. Takže je dobrý si nejdřív říct, jak to má fungovat a pak co můžeme jako právníci nebo daňaři udělat pro to, aby to fungovalo, protože obráceně prostě vám právníci žádný biznis nepostaví. To je jejich špatná vlastnost. První věc, pokud budu realizovat od venture kapitálu, tak je otázka, jestli dostanou tokeny, nebo jestli dostanou nějaký podíl ve společnosti. Podíl ve společnosti je klasická cesta, tím získáte peníze od většího množství, dejme tomu, venture kapitálu. Aby někdo získal tokeny, tak už se musí specializovat na krypto. Takže tam v podstatě otázka je, pokud jim dám tokeny, tak za prvý budu to muset nějakým způsobem započítat do své tokenomiky, protože tady najednou vytvořím nějakou velrybu, která má velký chunk těch tokenů a můžeme je dumpnout, takže zase to musím nějak biznisově nastrukturovat, aby to financování dávalo smysl, aby mě to nezrušilo ten projekt ve chvíli, kdy ten venture kapitalista se to rozhodne opustit. Větší kontrolu toho mám ve chvíli, kdy vstupuje do equity společnosti, ale tam zase motivace toho venture kapitálu bude jiná, protože pokud kupuju tokeny, tak je prostě kupuju na to, že někdy prodám. Tady pokud budu vstupovat do equity, čili získám podíl v nějaké společnosti, tak budu počítat s tím, že prodám tu společnost. Takže ta hra se trošku různí. Zároveň vám budou moct víc kecat do toho, jak ta společnost bude řízena. A další, co je podstatný si říct, ten token, který budu v rámci toho projektu vydávat, na co ho potřebuju. Odpověď většiny projektů, které vydávají tokeny, tak je, že potřebuju prostě na to, abych získal peníze a nemají žádnou funkci a ta funkce se pak nějak napasuje. To asi není úplně optimální, nicméně pokud by token měl dávat smysl, tak velmi často dopadne do nějakých tří skupin. Takový klasický rozdělení tokenu. Jste určitě slyšeli security, utility nebo payment, to znamená, potřebuji ten token, aby se v rámci toho mýho projektu tím tokenem platilo. Tady v rámci toho case study, dejme tomu, je tam nějaká utility funkce, to znamená, dostávám něco za to, že držím ten token, může být, používám tam
třeba ten můžu používat se slevou analytický nástroj nebo něco takového, security token, chová se to prostě jako akcie, to znamená, dává mě to právo někde hlasovat a dostávat nějaký podíl ze zisku, tady třeba ne, dá se to nastrukturovat tak, aby to bylo. Většinou ty security tokeny jsou nejproblematičtější z hlediska regulátora. Potom, co je podstatný, i funkce toho tokenu, pokud byste to dělali třeba v Čechách, je, že vám to má přímý dopad do příjmovky a do DPHčka. Je úplně něco jiného, jestli vydávám payment token nebo utility token. Takže tam je to podstatný rozlišovat, protože pokud budu dělat utility token, tak mě tam dost snadno může skočit DPHčko, pokud budu řešit, jestli to je více účelová poukázka nebo ne. Takže tohle je něco, co má přímý daňový dopad a je to prostě, řeší to, jestli budete prostě plus 20 nebo plus 40%, nebo jestli odvedete DPHčko přímovku rovnou z toho, co vyberete. Zase budu muset řešit banku, jestli vlastně v tom projektu potřebuju, jestli vůbec budou mít třeba uživatelé možnost platit za fiat, nebo budou třeba platit jenom tím mým tokenem, který si někde smění. Takže to, tady si dokážu představit, že to takhle může fungovat, že prostě vytvořím na nějaký liquidity pool a dám možnost platit jenom tím mým tokenem, pokud si jsem tak jistý, že ten můj nástroj je skvělý. No a pak otázka, jak ten token rozdistribuju, to má taky podstatný dopady do daní. Buď mám přímý prodej tokenu, tam dost často skočím do toho, že to mám zdanit rovnou, nebo vytvořím právě nějaký liquidity pool, to je daňově zase chová jinak, protože já vezmu na začátku token, který nemá žádnou hodnotu, vezmu nějaký jiný token, který třeba nějakou hodnotu má, loknu ho, no a sám si nechám něco za čarou. V podstatě jsem neučinil žádný přímý prodej a teď je otázka, jestli ten prodej přes liquidity pool dělám já, nebo se děje někde na pozadí a dělá ho Uniswap a já s tím nemám už nic společného. Takže tam to může být i způsob daňové optimalizace, že prodat něco přímo může být prostě třeba dražší daňově, než prodat něco přes Uniswap tím, že prostě vytvořím nějaký pár. Případně zalistování na burzu, ale to je už jako vyšší dívčí. To není úplně sranda. Většinou to něco stojí. Většinou musíte platit nějakým market makerům, protože ta burza vyžaduje, aby se na ní něco dělo, aby vám nezalistovali ten váš shitcoin a ten neměl graf, který vypadá jako čárky doprava, takže tam někdo prostě musí dodat likviditu, za to budete platit, pokud to není živoucí projekt. To je, co se týče biznesu. Tady mám daňové otázky. To už jsem částečně zmínil, jestli to bude venture kapitálová investice, tam typicky nebudu danit v tom smyslu, že pokud se nalijou peníze do společnosti formou nějakého vkladu venture kapitálového fondu, tak tam jsem daňově optimální, nebo jestli budu prodávat tokeny, tam dost často mě to kousne přímovku. Občas mi to může kousnout i DPHčko, to bolí hodně. Dost na daních záleží i na rezidentuře. Pokud budu offshore, tak tam budu velmi často hrát hru, jestli udržím rezidenturu, neudržím rezidenturu. Víc na hlas? Super. OK. Tam dost často budu řešit otázku, jestli udržím rezidenturu, neudržím rezidenturu a zase je to třeba úplně jiná struktura rizik, než kdybych fungoval v Čechách a třeba řešil, jestli mám to zdanit nebo nemám to zdanit, má to nějakou formu zálohy a mám to zdanit později. Takže tam je potřeba se nad tou strukturou zamýšlet i nad tím, jaký je rizika já vytvářím, když ten projekt dělám. Jo, jak říkám, riziko offshore je úplně jiný druh rizika, než třeba to, jaký mám právní výklad v Čechách něčeho. No a další věc, kdy mám danit.
dost často se dá vykreativit v rámci těch projektů tak, že já sice mám danit, ale mám danit až někdy. To znamená, že liquidity pool je třeba hezký příklad. Dá se tam vymyslet poměrně spousta věcí, je to vždycky jako projekt od projektu, ale dá se to nastavit tak, že já to někdy zdaním, ale to někdy může být jako v čase dost neurčitý a ty peníze můžu utratit teď a to složené úročení tam funguje docela hezky. Jinak, co bych měl řešit, právní problémy, struktura toho biznisu, jak pozakládat všechny ty společnosti, to je víceméně technikálie. Potom, jak nastrukturovat závazkový vztah, to má zase nějaký přesah do daní, to znamená, že když vydávám token, tak co za něj vlastně slibuju, jestli to je nějaká forma půjčky, nebo jestli si někdo kupuje ten token, nebo jako co si vlastně ode mě kupuje. Tohle jsou všechno velmi často. Ta právní čina v tom je potom už technikální, když se dobře nastaví struktura na začátku, to znamená, namyslím to tak, aby ten vztah dával smysl, namyslím to tak, aby ty společnosti, které pozakládám, dávaly smysl, no a potom jako to zvládne odmakat jako kde kdo, už je to jenom o tom to prostě odsedět a udělat to, aby to bylo, jo, aby to bylo všechno zapsané, aby se ty společnosti pozakládaly, to už jako nemá, to je komunitní služba. Ta zajímavá je to, co jsme řešili do té doby, protože tam se dá vytvořit biznis a tam se dá jako vytvořit ta struktura nějak hezky, aby to ladilo a fungovalo. Tak, to je z mé části všechno. Teď je prostor na vaše dotazy. V kolik končíme? Za půl hoďky, tak super, tak máte. Jo, cenný papír má dvě formy, buď je to listina, což je to prostě kus papíru, nebo má být zaknihovaný, to znamená, že musím sehnat depozitáře, tam nemám moc kam uhnout. Jo, takže když budu dělat tokenizaci společnosti, prostě musí to být nějaký závazek, nedostanu se tam zatím v Čechách. Hypoteticky by asi šlo z hlediska daní, když bych se dostal do cenného papíru někde jinde, takže by se to uznalo, a to je jako hodně velká gymnastika, že by se k tomu mělo v Čechách přistupovat jako k cennému papíru, pokud bude fungovat někde jinde jako cenný papír, ale to je jako zatím teorie, v praxi jsem to... No, to nemusí být, protože jakoby je to fajn, když mám lokální projekt, ale já typicky mám globální projekt, když jsem v kryptu, a tam jako americký regulátor je pro mě hrozba, takže jako nemusí to být úplně pravda. Je to dost častý, že tu Ameriku z toho vylučuju. Jo, když se mrknu na ETX-ko, tak tokenizovaný akcie, myslím, že zrovna Amerika i Evropa, myslím, že jsou z toho prostě vyloučený. Není to jako řešení, které je prostě, a tady to mám hotový, a je to spíš, co můžu udělat jinýho. Jo, jakože když to prostě nejsem schopný udělat v Čechách,
tak co mi zbývá, jo, jakože prostě musím mít ten offshore. Jo, pardon, tak jestli se potom nedostanu tím do většího průšvihu, protože jednou to, když bude kontrola, někdo rozkryje, jo, a může mě pak ještě obvinit z toho, že to bylo záměrný kvůli nějakému prostě obcházení daní a takových věcí, že? Je to možný, to je prostě otázka biznesu, jo. Biznes je to, že beru nějaký riziko a nějakým způsobem se ho snažím kontrolovat, takže pokud dojdu k tomu, že mě prostě nedává smysl ten biznes, tak ho prostě nezrealizuju, ale ten offshore je často v té pozici, že jako jak jinak, jo. Jakože prostě musím to strčit, nebo v nějaký cost-benefit analýze mě prostě vyjde, že dělat to v Čechách je ve výsledku víc risky. Jo, ty offshory, to není nic, co by bylo, jako, že bych řekl, to je právně úplně compliant. To funguje, protože to funguje. Ten systém má jako brutální informační asymetrii, protože není jako úplně efektivní. Kdyby byl efektivní, tak to tak jako dost pravděpodobně by se na to přicházelo mnohem víc. Není tady nějaký tlak na offshorky z hlediska Čech, není tam teď, může tam být za nějakou dobu, zároveň tam mám rizika spojený s tím offshorem, že tam to začne fungovat jinak a podobně. Jo. Není to určitě, že bych vám to prodával jako jo, tohle jako no-brainer řešení a tím vyřešíte všechny vaše trable, spíš vyřešíte nějakou část trablí a nějakou si způsobíte. Jo, vzadu. Jaká jurisdikce se nejradši využívá při offshoreu? Jaká jurisdikce? V tom kryptu je to často BVI, co se setkávám, že to je. Je to často Kajmany, část projektů volí Dubaj, ale to je za mě taková jako, mně připadá, že taky jako vzniká super hodně otázek. Dřív byl populární Singapur, ten už teďka jsem se zase tak nesetkal, že by byl tak fancy. Většinou je to něco směrem do Karibiku. Jo, otázka. Tak ještě jednou na mikrofon. Co je špatně s Dubají, protože hodně fyzických osob se uchyluje do Dubaje kvůli jakoby 0% gain taxu. Jo, Dubaj typicky je o něco dražší a za mě je jako super nečitelná. Jakože v tom, já nemám na Dubaj nějakou jako deep knowledge, ale v tom jako co k nám doteče přes klienty, tak tam se nemůžu jako na nic moc spolehnout, tam mají to právo nějak jako dost nakroucený na to, s čím souhlasí šejk, jako prostě to je pro mě úplně něco, s čím nejsem schopný jako pracovat, takže to je možná nějaká jako moje averze a plus neznalost, jo. Je to tak, jo, to docela jako z toho, co vím, tak tam vznikají docela jako legit projekty. Za mě fajn, jakože asi tam budou větší fíčka jako na celou tu strukturu, než jako ten offshore je relativně jako levná varianta, i tady jsem schopný prostě to nějak pospájet. Jo, to není to něco, co bych odsouval, jako to může být, je to legit. Nevím, jak to tam funguje daňově, ale jako z projektu, co znám, tak tam jsou jako hezký věci, no. To Švýcarsko funguje aj v pohľadu DeFi, lebo ako viem si predstaviť, že centralizované, tam akože sú v podstate dopredu, ale že ten DeFi môže byť možno komplikovaný. Viem o pár projektech, co sú v DeFi, sú ve Švýcarsku ako založený a není to ako shit, takže asi jo. Ja se Švýcarskem nemám jako zkušenost, že bychom my tam něco zprocesovávali, ale z těch projektů, co znám, co jako vím i lidi, co zatím nějak fungují a co jsou jako hezký projekty, tak tam jsou. Já bych možná ještě iba k tomu Dubaju a k tomu BVIčku, že Dubaj vlastně teraz ponovom skončil na šedom liste na FATF, takže to je v podstatě taky jakože daň za to, že tam veľa ľudí jakože ušlo s tými svojimi projektami.
a tým pádom vlastne rovno ste akože v rizikovejšej kategórii, ak ste v Dubaji. A BVI vlastne je ako úplne, že tam není žiadna regulácia, čo týka krypta v podstate, ako keď porovnáme s ostatkom sveta, ale už aj tam je draft vlastne nejakého zákona, ktorý v podstate možno na začiatku budúceho roka, alebo prvého budúceho roka akože dojde. Čiže akože zatiaľ tam není akože moc, povedzme, žiadna regulácia, ale aj tam v podstate príde kvôli FATF a kvôli nejakým záväzkom medzinárodným. Možná mě napadá, sorry, že tě vytáhnu, Oldřichu, nechceš nám něco říct k offshoreu? Myslím si, že, bys, že by to bylo docela přínosné. Tak dobré ráno. Z mé zkušenosti offshory, tak s čím jsem se setkal, je, že třeba na Caymanech se udělá foundation a pak se udělá ještě entita na BVI, která reálně pak vydává tokeny, ale ta foundation klidně může být i ve Švýcarsku. Viděl jsem i foundation ve Švýcarsku. Jak tady kolega říkal, tak je pravda, že se na těch BVI se připravuje nějaká úprava, ale ještě není účinná. Na těch Caymanech to taky bylo dřív jako neregulováno, nicméně oni tam mají framework pro vydávání a tradování tokenů, takže tam pokud člověk nechce být jako regulovaný, tak je lepší jít na BVI momentálně. V poslední době se to na těch Caymanech jako ta právní kultura zvyšuje ohledně regulace, protože třeba Evropská unie na ně dost tlačila, aby se třeba zavedly nějaké jako, abych řekl, jako reportingové informační povinnosti. Takže ty zákony se postupně mění, včetně jako AML, včetně i třeba jako fondové regulace. A dál jsem dokonce jako viděl, jak jsi říkal Karibik, tak jsem viděl třeba i Antigua and Barbuda, což jsem jako předtím nikdy neviděl, že existuje. Mám pocit, že tam není FTX-ko. Ano, to bylo FTX-ko, no. A pak, ale dokonce jsem viděl i onshore DeFi projekty třeba v Nizozemí, že normálně měli jako entitu a pak na základě toho vydali projekt a ten měl být jako DeFi. Jo, samozřejmě, jak jsi říkal, tak tam je jako riziko, že když pak přijdou za nějakou konkrétní osobou, tak jako je riziko, že možná se jako stane, že mu pak řeknou, no vy jste tady jako ranoval něco, na co jste potřeboval jako licenci. No, my jsme i v Čechách jsme jako udělali jako jeden DeFi projekt, ale se to je jako pain. Jakože je to možná způsobený tím, že když se jde offshore, tak se to nedělá tak jako deep a tady máme větší jako znalost práva, ale těch otázek, jako toto právo prostě není na to stavěný, jo, zvlášť daně, takže... V podstatě tady ty otázky, které jsi měl, tak z toho vyplývá a s tím jsme se jako taky miliardkrát setkali, že to je taková skládačka a že tam mám jako daně, mám tam AML, mám tam regulaci, mám tam security slo a teďka jako takhle jako jdu mezi tím, ještě třeba, když to může být fondová struktura, tak ještě jako fondová regulace tam může být a pak z toho většinou jako hodně to drivujou daně, bych taky řekl, no, jako, že jako když narejzuju přes tokeny peníze, tak najednou v Česku to musím zdanit, jo, jak jsi říkal, že najednou jsem minus 19% třeba a plus mě do toho ještě může skočit DPHčko, jo, tak to není úplně jako dobrý fundraising model oproti equity, kdy jako je to daním nula, protože to je vklad do společnosti. No, takže tak. Jo, ještě bych možná dodal, že to, jak to funguje, tak řekl bych, že v tomhle je to nějaká edge nějakého právního, biznisově, daňový nějaký strukturace, že to je jakoby ta, když tak řeknu, to nejmodernější, nebo jakože to, co nikdo předtím velmi často nedělal, takže i to, že někdo je, nevím, v Antigue, tak to je všechno, že prostě si někdo set a neměli na to řešení, tak se to nějak udělalo, že to funguje, postupem času se to mění, dost burz prostě, jo, když se vás zeptám, kde je Binance, tak si myslím, že tady uslyším tak 10 států, protože jako každý si myslí, že je někde jinde, takže je to hodně živelný. No. Ještě mě vlastně napadlo, že tady nezazněl ještě jeden model a to jsou americké projekty
a ti jdou cestou v podstatě, že si udělají společnost v Delawareu a vydají SAFT a říkají, že to je jako security. Nabízí to pouze třeba akreditovaným investorům, takže to je Regulation D, tomu se říká. Jsou tam nějaké jako lock-up periody z zákona, aby to fungovalo. No a pak oni prostě ten token prodají a vyřízeno, jo, a teďka už neřeší jako ty další návaznosti, prostě ho vydali jako sekuritu v USA. Tohle je taky jeden jako model, který vidíme. A až třeba jako v Česku jsou třeba jako projekty, které mají matku v Delawareu, aby byly jako global, a pak udělají subsidiary v Česku, která jako je reálně ta entita, kde jsou jako lidi, a je to takový jako most mezi tím dělat lokálně globální business, jo. I krypto, jo. Tohle funguje i dost jako v klasickém biznesu, jakože když vezmete, nevím, 90% fundovaných jako americkými investory českých společností, tak ty typicky budou chtít, abych dokonce, pokud už mám českou společnost, to je to nějaký jako další kolo investiční, tak po mně třeba budou chtít, abych si založil matku a aby ta vlastnická struktura se řešila přes matku v Delawareu, aby oni vstoupili do Delawareu, protože je to něco, s čím umějí pracovat, a potom je to nějaký holding, kde v podstatě probíhají nějaký investiční kola další a kam se lejou peníze a ten to pak distribuuje dolů do struktury. Takže ten Delaware je dost populární i v klasickém nekrypto biznesu. Dobrá otázka, tam dost často to bude i mix daňový v tom smyslu, že otázka je, kam já zanesu výnosy toho biznisu, protože to může být Delaware Holding, ale já prostě můžu mít ty vztahy s českou entitou, prostě, která je český daňový rezident, a ten Delaware mám jenom jako prostě holdingovku, jenom prostě to, co mě určuje, kdo má jaký kousíček našeho koláče, našeho biznisu, takže tam záleží od té struktury dolů a kam vlastně nasměřuju ty výnosy. No. A je nejaká jurisdikcia, ktorá dopredu ako keby vyzerá slúbne pre nejaké DAO alebo DeFi dopredu? Ja som počul o Austrálii, že tam sa akože je nejaký úvodný nápad urobiť akože finančné alebo DeFi aj ako pohľadu DAO, ale je to iba akože naozaj initial stage. Ja mám dojem, že ty Bermudy mají, a teď fakt bych nerad kecal, jeden... Jo, Maršálovi. Jo, to jsem, nemám to nastudovaný, jakože nechával jsem si u nás dělat nějakou rešerši a ještě jsem ji nepřečet na to, ale mělo by to fungovat jako právnická osoba, to znamená nějaký způsob, jak interagovat s vnějším světem a zároveň mít ten voting a tohleto fixovaný na nějakou tokenomiku. Jo. Zatím, neviděl jsem to zatím v praxi ještě, jo. Iba, že či tie Marshall Islands, aký majú vzťah voči UK, že či to sú ako nejaký vazal bývalý, alebo US, alebo práve tam, ako podľa mňa docela problém pri tých, ako, že aby ste nespadli aj do UK, akože keď vyberáte tú jurisdikciu, alebo zase. To upřímně nevím, jak je to, jestli kam to spadá. Mám pocit, že je to spíš jakoby USA, ale opravdu jako nevím, to je třeba se podívat. Ale jako celkově dá se to založit hodně levně. Stará založit hodně levně, jakože to opravdu není jako drahý. A už jsou dva případy jakoby DAO, který to takhle řešili. Koukala jsem právě na nějaký jakoby rozhovor s tím zakladatelem, ale jako je to opravdu jako v začátek. No, ono se to ustanovilo vlastně v listopadu. Takže je to opravdu jako na začátku. A který DAO to řešili?
Ja som sa ešte stretol s Wyoming DAO, ale to je, pro mňa akože trochu bizár, že ako môžete mať akože LTD spoločnosť, ktorá sa volá DAO, to je akože proste pasovanie toho dokopy. Super, ještě mě napadá, jestli není něco na slido, nepřistály tam žádné otázky, ať někoho neto diskriminujeme. Dobrý, a jenom ještě navážu na té jurisdikce, jak jsme se tady bavili. A kdybych chtěl třeba něco v Evropě, je nějaká komerce, nebo ve firmě pracuje se třeba něco mezi Maltou, Kyprem a to do, jakoby? Funguje to ještě, nebo je tam něco, nebo navádnul si na ten včerejší panel ohledně Miki a to do, už to Evropa jako nemá moc potenciál? Záleží na co, jakože na jaký projekt, jestli budu vydávat tokeny, nebo jestli budu realizovat peníze, teď jsme řešili, že na Maltě by měli umět založit mi fond, který mi zvládne vydat na krypto. Je to teda s omezením, že umí pracovat jenom s centralizovanými burzami, který prostě udrží rezidenturu na Maltě, to znamená, že výnosy fondu zvládne nedanit, prostě jsou blízký nule, a zároveň mě ale zvládne vydat cenný papír, který já mám po 3 letech osvobozený, u kterého může udělat zpětný výkup, takže třeba ta Malta může být zajímavá na nějaký jako fondový biznis. Je to zase nějaký náklad, není to úplně za 10 korun, ale pokud budu rejzovat vyšší stovky milionů, jako dost vyšší, tak to může dávat smysl. Já mám dotaz, jaký projekt z oblasti DeFi považujete jakoby za nejúspěšnější, jestli jste nějaký jakoby dělali a v čem případně bylo, co se tam povedlo? Jako náš projekt? No, to je vždycky těžká otázka na právníka, který váš klient je nejúspěšnější, protože o nich typicky nemůže mluvit, jakože tam je problém mlčenlivosti. Jo, vlastně ani mě nenapadá, jestli jsme nějaký projekt prezentovali, co jsme dělali. Myslím si, že ne. Jo, nemáme k tomu ten. Super, tak to vypadá, že už nejsou dotazy, tak asi to, a dokonce to vyšlo časově docela hezky. Tak děkuji moc za pozornost.